A o tohle je vysavač, takhle vysává špinavý polštář. O můj bože, pořádně to vysaj, dělej kámo. Prvěž velký zraz, další vidím vás zpátky po dlouhé době u dalšího videa, který je přímo určený pro vás, pro YouTubeový kámoše, natáčený tady do kamery, ne ze streamu za ní. Vítám vás u další reakce, ok, sliboval jsem vám, že příští video bude takový krásný let's play na další random hru na internetu. Každopádně byl takový prank ode mě. Dneska vás vítám u zkus neříct wow challenge, kterou jsme dlouho, fakt, že dlouho nedělali. A na internetu se naschromáždili krásný videa. O co jde, Vašku, o co jde? Je to jednoduchý, koukáme se na uspokojivý videa společně a máme 5 životů. Za každý wow se nám jeden život odebere a pokud se nám odebere všech 5, tak jsme prohráli. A já jsem říkal, že udělám nějaký trest, ale žádný trest asi dělat nebudu. Teď se trestám dost v lolku, jak můžete vidět na videích, které vychází na kanále každý den, takže doufám, že se vám aspoň někomu líbí. A nechci vidět žádný komentáře ohledně mých hlasů, ok? Díky moc, cením. Vy si určitě říkáte, že neříct wow může být dost jednoduchý pro vás, ale pro mě sakra ne, když já to musím komentovat ty videa, chápeš? Já ty videa musím komentovat a ty videa jsou fakt sakra wow. A já to nemůžu říct, takže teď se pohodlně usaďte, představte si, že to komentujete se mnou a neříkejte wow, kdo to co vás řekne, tak máte minus život. A potom do komentářů se můžete pochlubit, kolik vám jich zbylo, už to nebudu zdržovat, pohodlně se usaďte a jdeme na první video, který jsem upřímně nevěděl, že takhle něco funguje, jako by teda to má zapalovač, dá do toho citron, vystříkal z toho citronu do zapalovače a ono z toho udělá plamenomet, tak to se absolutně to jak takhle funguje. Opět se napiju. Tuhle to mě připomíná to, že dneska nebo včera sněžilo. Jo, cože? Je apríl, je první prostě duben a sněžilo. O, tuhle to je krásný. Tuto jsou taky ty loopingy, které kupujete v sekci oddělení prostě v Bramburku. A já jsem nikdy viděl, jak se dělají, tady vidíte, jak se dělají. Dají se do horké vody a prostě se vyklubou z toho, z těch věcí pod tím. O, tuhle to je uspokojivý, to je krásný. O, co to je? Pěna nebo cukrová vata? O, je to k jídlu? Srdíčko. Wow, tuhle to je cool, tuhle je mega cool. Sterilní boty, nemusíš to navlíkat ručně, tuto jsem si vždycky dával nějaký prohlídkách. Nemusíš to dát ručně, můžeš to jenom šlápnout. O, co dělá tuhle ty frajeři? O, to čistí, co to čistí, kámo? Upřímně nevím, co to čistí, ale je to mega uspokojivý. O, ok. Co to je? Tohle je máta? Je máta, která se přilepí k vodě. Z jakého důvodu? A má žízeň, ho, o, co to je za divný účes, kámo? Když já bych účesem mohl být ticha. Dal mu vajíčko na účes, tak mu to zabalí. Co děláš, kámo? VTF, to jsem nepochopil. Ok, co tohle, to je med? O, ok, prohrál jsem. Tohle je ještě bych si strašně bych se líznul, viď? Nebudu lhát, kámo. A co to je? To jsou, nejsou Oreo, to jsou nějaký jiný sušenky. Takhle se vyrábí a potom skládají sušenky do balení. O, co to je? Nějaký had se slíká z kůže, to nevím, jak to udělal, ale je to mega weird. O, tohle to je úl, nebo jak se to dá nazvat? Pane bože, toho medu tam. Jak se to potom dostává? Jak se ten med dostává z těch plaství, aniž by si jedl ty plastve? To jsem nikdy neviděl. Můžete napsat komentář, že pokud nevíte, jak to dělá. Děkuju. O, co tady kouskuje? To jsou cihly? Jsou asi cihly. Koukejte, jak to projíždí úplně jak nic. Vůbec nezajímá, že to jsou cihly, prostě to je, jak kdyby to bylo měkoučký. Wow, co je tohle? To byla nějaká horká voda do sněhu, ale nevím, co to bylo pod tím. Co je tohle? To je tolik nových věcí, teď vypadá nějaký divný sliz. A je to horký, ale no, kouří se z toho. Ježiš, tohle jsem viděl, to je strašně uspokojivý. Takhle se řežou hrozny. O, ten nůž je tak krásný, kámo. To tam je nůž bych chtěl, i když bych s ním vlastně nic moc nedělal. Pendreky. Dej mi plus, sem, děkujem. Thank you. O, wow, takhle se uklízí, kámo. Nasněžilo teďko, včera nasněžilo. Což zametat, vezmeš fukar a prostě odfoukáš pryč. Nevím, jak moc to je výhodný to dělat takhle, ale v pohodě, fuj, co to je? Co to sakra bylo? No to je jedno. O, takhle se vaří. Či? Vypadá to jak těsto a že dělá nějaký bochánky nebo něco. Těžko říct. Ježiš, tohle to je skvělý. Na to jsme koukali už. Prostě si vymačkáš mandarinkovou šťávu. Přímo z té mandarinky takhle. Wow, cože? Oni mu táhnou barák na ledu koně. To co je to, kde je? Bude nějaký Mongolsko, nebo se to mohlo být? OK, co tu to dělá? To nechápu. OK, to se nepochopil. Co to je? Nějaký plátno, který pak co to je? To je jídlo nebo ne? To nemůže být jídlo, že? A tohle je vysavač, takhle vysává špinavý polštář. O můj bože, pořádně to vysaj, dělej kámo. Ježíš, to se. Já jsem ještě nespal, už se svítí světlo, ale já jsem ještě nespal, až půjdu spát, potom až natočím to video. To se mi tak krásně bude spát. OK, co je tohle? To je hadice stará, která se čistí druhou hadicí. OK. No to není hadice, to je strom. VTF, to byl strom, no to je jedno. OK, napouštěla se skleně.
sklenička sama ze spoda, to je budoucnost. Mňám, kámo, taky čokolády. A tak špatně to je rozprostřený. Co děláte s tou čokoládou, hoší, kámo? Ach, to až čokoláda nevypadá zase tak pěkně už. WTF, co to je? Co s tím dělají? Ha? Pro jak omáčka než čokoláda. Ok, co je tohle? Kámo, mě to znervozňuje, já nevím, co to může být. Nějaký sirup možná to je, že? Těžko říct. To je díra v autě, kterou opravují tak, že ji na... Wow. Cože, kamže jí je horká, oni potom vytáhnou ven. Zajímavý steak plný síra, nebo co to je? Nevím, jestli bych to dal upřímně. To je trochu moc pro mě asi. Myčka, chápu. Jež tohle to je strašně uspokojivý a nechápu, co a jak se to dělá. Ale už jsem to viděl víckrát. Ok, to je to seká. Ani nevím, co to seká, jsem to nestihl. Co to je? To je sliz? Kamo, já nestíhám vůbec, no těsto? To je těsto asi. Ok, rukavice, robotí rukavice. Takhle se barví ty rukavice, to je cool. Takovou rukavici tady doma mám. Fuj, kámo, to je mastný, no fuj, to nebylo moc uspokojivý, krámo. O, teď prostě týpek chodí po žebříku, chápu to správně, ale je na žebříku a sám si ho posouvá, když je nahoře. Nevím, jak moc safe to je, ale v pohodě, tuhle to je mega cool. Tak kde vezmeš takovýhle spray, aby ses očistil auto? To natačí dovnitř vůbec? Plně si musel nacákat dovnitř. OK, prohrál jsem, to si děláš srandu, kámo, to je mega cool tuhle to. Prostě úplně realistický oko, podpis jsem tam hodil. Tak baby byl velký, jak velký sír. Co to je? To je dort? Cíkaj, to mi neříkej, to je dort. Tač takhle prostě. Takhle se dekoruje dort během vteřiny. Ale vypadá to mega pěkně. Ok, modrý dort. Jak ho upraví? Ok, bílej dort. On je k sobě. To je yin yang, nebo jak se to jmenuje? Doprostřed dává nějaký křupavý věci. A ještě by tam mohl dát. Ok, dvě pírka tam dal a ještě tam dal nějakou značku. Pěkný, moc pěkný. Ten týpek maluje do prachu. Což by mě máma sesekala, kdybych tuto dělal asi. Ale tuhle ten týpek to umí hezčejíc než já, prostě je to hezčí. OK, co to bude, až to bude? Hezký křídla tomu dělá, jak tím cákne vždycky, ne? Co to je, to jsou nějaký čínský znaky. Aloe vera, ježiši, kámo, to je strašně uspokojivý. Vyndej to celý, vyndej tu aloj, to je ono. Co dělám, to se škrabává? Proč to se škrabává? To neměl se škrabávat. Kdyby to jenom celý vylil, tak by to bylo mnohem hezčí. Chudák aloe, OK, už to skončilo. Každopádně, to bych nebyl já, kdybych tady pro vás neměl víc uspokojivého kontentu, na který můžete prohrát. Mám tady ještě jedno video. Ok, čím to tady začíná? Průhledným telefonem, ale tím, že vidíš jeho záda? Nechápu, tohle nechápu, ale je to zvláštní. Ok, tady ten telefon je tajný, vidíš jenom s brýlema. Naléješ vodu ze zadu, ok, neskoušíte tohleto doma a normálně to funguje. Co to sakra bylo? Ok, rákosí, to jsem dělal jako malej, z toho byl takovej bordel, kámo. Tohle to si vzít prostě domů, pak ti to doma prasklo a měl to úplně všude, ale úplně. To nebyla sranda, kámo, to nebyla sranda, to rákosí. To je strašný bordel z toho byl. Rampouchy zábradlí, very cool. Co je tohle? To je taky ten polštářek, který si dáš vařit a pak si ho rozloupneš a on neteplej. Nevím, jak to funguje, ale mýval jsem to. Ok, dobrý flex, bráško, dobrý flex. Týpek si čistí schody od ledu, tím, že prostě rozseká kladivem. Takhle si designujou džíny, pěkný, Co to je sprcha, vtf, to je třeba nechápu. To jsou houby nějaký? Vysvětlení do komentářů, jak to, že se to jídlo zmenšilo najednou, vtf. A to ten týpek pálí rtěnku a dělá to takovýhle hezký věci do umyvadla. Neskoušejte to doma mamce, protože zničíte jí rtěnku, OK? Co to je? To je divná pec. Jsem zděšen, jsem zmaten. Dej to pryč, kámo, dej to pryč. OK, good dude, very good dude. To jsou želvička, kterou když poleje, mění barvu. Takhle jsem měl Hot Wheels, takhle jsem měl Hot Wheelsy, autíčka. To nevím třeba, co vůbec je. Mě zajímalo, co to je. Je to železný, ale nevím, co to tam krájí. Kámo. Takhle modelu je něco kýlu? Je to kýlu, jestli to je kýlu, tak jsem prohrál zas. Wow. Co to je? To je sír? Já třeba půlku věcí tady co nepoznám, že jo? Buď sír nebo jde dělat chipsy a takhle nakrájeně ručně nakrájený chipsy. Co to je? No, knedlík to je? Nebo já nevím, kámo, absolutně to neukážu, co to je. Tohle ta frajerka dává talíře, ubrousek talíř. Nevím proč, ale je to její práce. Cool. Krevety. Jak se porocují krevety? Takže prostě takhle. Úplně jak nic. Tuhle ty pouliční frajeři, to je šílenost. Koukej na to, kámo. Pouliční pracovníci, jak to mají úplně najetý, jako šéfové, ok. S jídlem se nehraje, ale tady se to asi hodně užívá, tak ji necháme. Jako výjimku ji necháme. Ale trochu jí to padá ven, co si budem. Blbosti to by šlo, ok. Keramika, to je asi uspokojivý, když to víc děláš, než na to koukáš. Nebo obojí? Ok, asi obojí. Co je tohle? To nechápe můj mozeček. Nějaký stabilizátor asi. Nepru tokna, prostě nejde protéct skrz tu košili. Jak se tomu říká česky? No to je jedno. Prostě je sucha. What is this? Co to je? Dobrý flex, kámo, dobrý flex.
OK, tohle je nějaký těsto, dobrý, tohle je jídlo, tohle je sakra wow, OK, tady dropnu svoje, asi druhý wow za video, já doufám, že to bylo druhý, protože bych to sakra bych si dodal. OK, já myslím, co to je tohle, takhle zamrzala ta flaška, teď až jsem takhle zamrzala ta flaška, nebo co, vtf, o, týpek si dělá ruličku ze sněhu, to jsem třeba v životě neviděl. To je originální, kámo, rulička ze sněhu, obrovská, ale co s ní potom? A už se rozpadá, píposed. To je emote na Twitchi, OK? Musíte na Twitchi, abyste pochopili. Vidíte to? Takhle fungují ty chipsy, tam vidíte nějakou věc a ono se to takhle usmaží. To je cool, OK, já myslím, že na těch chipsech bych to mohl nechat, že bych si je sakra dal a už mám sakra hlad. Co je tohle, to jsou houby? To jsou houby, v timelapsu, zrychlený, cool. OK, nechám to tady, já myslím, že po dlouhé době, zkus neříct wow, challenge je fakt nabitá, tady bychom mohli utnout, ale pokud byste pokračování, pokud chcete víc, zkus říct neříct wow. Challenge v budoucnu brzo. Nesem tady určitě nechat like, pokud to bude 2000 lajků, na čem pokračování hned co nejdřív. Tak takže můžete nechat odběr na kanál, možná máte plácně tlačítko odebírat, aby nic neuteklo. Takže video můžete sdílet všem kamarádům, kamarádka něco společně. Užít si video společně do komentářů můžete napsat, jak jste si vedli. Já myslím, že jsem dropl, já jsem řekl jenom dvakrát nebo třikrát, wow, což mám 5 životů, takže jsem přežil úspěšně. Krása. Krása, můžete se pochopit vy. Každopádně teď utíkám na Twitch TV Lonokancer, kde každý den vysílám 8 hodin lolko. Koukáme na videa, reagujeme na videa, je to trochu něco jiného, mluvím tam prostě. Z toho streamu pocházejí lolkový videa, který vycházíte na kanále. Takže tak, můžete přijít, budu se nás těšit, když se budete hezky chovat samozřejmě. Každopádně ještě moc krát, když jste dívali, tohle video všechno. Vidíme se za pár hodin u dalšího videa, budu se na vás těšit, mějte zatím krásně, OK? Opatrujte se, užijte si dny a zatím nás.